Drazí přátelé v České republice, kamarádi, zdravím vás z Ruské federace, jmenuji se František Karel Ladislav. A minulý týden v pondělí jsem se přestěhoval ze Strakonic do jednoho podobného, taky malého městečka, 1700 km od Strakonic. A svůj kanál v YouTube bych chtěl zasvětit jediné věci, a to postupně vyprávět všem divákům, jak se normálně žije v Rusku, jak je běžný život, jak se chodí nakupovat, jak se žije a tak. Tak dnešní první díl věnuju tomu, co vás hned praští přes oči, když přiletíte, přijedete. Já jsem letěl přes Turecko. V Praze mě na letišti svatého Václava Havla překvapilo, jak je to letiště prázdné. Skoro žádný hukot. Mají tam pronajaty asi 4 letecké společnosti. Nějaký ty koje, jinak to tam ani nevypadá jako na velkém mezinárodním letišti. Je to asi tím, že máme kapitalismus, takže československé aerolinky mají 3 letadla a radši dávají vydělat cizím. Já jsem byl spokojený se službami Turkish Airlines, letěl jsem přes Istanbul, z Istanbulu zpátky přes Evropu do Petrohradu. Bylo to úplně v pohodě. V Istanbulu samozřejmě letiště obrovský. Tam cvrkot lidí o půlnoci jako v Praze na Václaváku běžný den. V Petrohradu, když jsem prošel celní prohlídkou a potom prohlídkou zavazadel a peněz, a kde jsem zapisoval, co všechno tam musím deklarovat. Deklaroval jsem peníze, protože české banky v rozporu s tím, co vyhlásila Evropská unie, že existuje sankční seznam ruských bank, se kterými se nespolupracuje, tak Česká republika jako vždy je papežštější než papež. A neexistuje, že byste si do Ruska nebo z Ruska i do banky, která není na sankčním seznamu, poslali třeba jen halíř. Takže spoustu peněz jsem měl u sebe v peněžence a trošku jsem se bál, aby mi to nikdo neukradl, ale bylo to všechno v pohodě. Takže když jsem přiletěl do Petrohradu, tak jsem a prošel jsem už normálně na letiště, už jsem byl odbavený. Tak první, co jsem udělal, jsem si koupil SIM kartu, abych mohl být ve spojení se svými přáteli, jak v Rusku, tak v Čechách. Mě v Čechách pár kamarádů zůstalo, jsem rozvedený, takže tuhle část rodiny neřeším. Zůstala tam moje maminka, která si rok a půl zvykala na to, že se chci přestěhovat do Ruska. Já jsem mi to řekl ani v březnu. No, takže, když jsem byl na tom letišti, koupil jsem si SIM kartu, koupil jsem si noviny, abych si tam počet. No a pak pro mě přijela moje drahá polovička. Tak jsem poprvé jel v Petrohradu tramvají. Bylo to tam to samé, co potom v našem malém městečku v Čudovu v autobuse. Nekupují se tam jízdenky někde v trafice, ani se neplatí u řidiče, respektive u řidiče se platí, když by se jelo mezi město. Není tam možné koupit si jízdenku platební kartou, tak jak to bývá v některých třeba trolejbusech, co jsem viděl v Mariánských Lázních. Vím, že takhle to funguje v Plzni, v tramvajích. Přiložíte platební kartu, zaplatíte ano, 15 korun a jedete. Takže v Rusku mají způsob, který se nedá ošidit a nepotřebují revizora, takový postarší způsob, ale prakticky v každém trolejbuse, autobuse hned za řidičem sedí nějaká babka nebo holčina, vyjídáte 30 rublů, no a jedete po celém městě a je jedno, jestli po 5milionovém Petrohradu nebo 15 tisícovém městečku, kde žiju já.
Když potom jdete po městě, tak dvě takové základní věci, které hned uvidíte. Všude jsou psy a kočky. Já nevím, jak je to v velkoměstech, já samozřejmě hovořím o malém městečku, o velké vesnici, na které žiju. Psy, kočky, to je tady stejně jako lidí, nejsou agresivní, jsou takový přátelští, jsou zvyklí, že je lidi krmí, že je lidi hladí. Konkrétně my doma máme 4 kočky a spí s náma a velice rychle si na mě přivykli a jedna z nich si mě zamilovala, takže je leze na hruď a ulizuje mě a spí s náma. Takže kočky, psy, mně se jeden přítel na sociální síti ptal, jestli nevím, jaké jsou tady psí útulky, no tak já mu odpověděl, že Rusko je jeden velký psí a kočičí útulek. No a s tím samozřejmě souvisí i pořádek nebo nepořádek. My jsme zvyklí v Čechách, že se třídí odpadky. No tak odpadky se netřídí. Jako kdo se v tom trošku vyzná v Čechách, tak ví, že je to stejně docela velká licoměrnost. Pokrytectví, protože spoustu toho, co se třídí, se pak na smetištích, ve sběrnách naháže na jedno hromadu a je s tím víc práce než užitku a stojí to spoustu peněz a je to prostě jenom o nějakých příkazech Evropské unie a celkem je to, bych řekl, spomenutí bohovně. Takže tady na to kašlou, tady se netřídí, tady se všechen bordel hází do popelnic. Zatím nevím, jestli se za ně platí. Teď nám přišly daně za loňský rok, daň z nemovitosti. Žijeme ve vlastnictví v soukromém, v bytě 3 plus 1. Tady taky proběhla v 90. letech privatizace, takže skoro všichni bydlí ve svých bytech, který tenkrát si ten byt privatizovali. No a přišel z daňového úřadu a papír, že se za byt bude platit daň, kolik tam bylo, asi 300, 350 rublů, takže ani ne stovku, 80 korun daň z nemovitosti, takže. No a platy jsou, četl jsem někde, že průměrný plat je asi 45 tisíc, a co také sám. Kolem 60 tisíc, samozřejmě v velkých městech jsou platy dvojnásobný, tak jako v Praze, že jo, za stejnou práci. Moje milovaná tam má kolik, asi 45 tisíc rublů měsíčně. V obchodech ty ceny jsou srovnatelné, některý zboží je levnější, vůbec není draho, obchody jsou plné zboží a v každém obchodu samozřejmě koupíte i nějaký český pivo běžně k dostání. Kozel Krušovice, včera jsem v jednom obchodě koupil, teď nevím, jak se to jmenuje, naše hospoda, nějaké pivo v plechovce z Liberce. Docela dobrý bylo. Takže na závěr tohohle prvního vysílání vás všechny zdravím z Ruska, kde je to všechno v pohodě. Teď se dívám z okna. Bydlíme na kraji městečka, máme tady báječný klid a tak se budu těšit na příště se svými diváky. Naschledanou.